odpoledne. Je skvělý být tady mezi vámi znovu. Vaše anglická rodina pozdravuje, například Dobrik, Sheila a nevím kdo. May I speak in English? Thank you. Jakub tells me that I should finish by 5:30. Jakub mi dal takový pokyn, abych jako skončil do 5:30. That is absolutely no problem. To vůbec nebude problém, naprosto žádný. I am an Englishman. Já jsem Angličan. And in England it is 4:05. A podle anglického času máme za 4:05. It really is good to be here with you again. Jsem moc rád, že tady s vámi. It's about a year and a half since we were here last. Je to asi rok a půl od té doby, co jsme tady byli naposled. And we have so often thought about you. A opravdu jsme na vás často vzpomínali. And we have asked questions, how are they doing, what's going on. A zjišťovali jsme, jak se máte a co se tady děje. And the news has just been very good. A většinou ty zprávy byly, nebo ty zprávy prostě byly dobré, velmi dobré. And I look around this afternoon. Takže já se teďka rozlížím tady odpoledne. And I can see a people of God who are doing well. A vidím boží lid, kterému se dobře vede. Now, I want to give you a little bit of a history lesson to start off with this afternoon. Takže dneska odpoledne začneme s takovou krátkou lekcí dějepisu. We've got to go back 200 years and more. Půjdeme asi 200 let zpátky. I know it's true of my country, I think it is true of yours. Tohle to, co vám řeknu, to platí na mojí zemi, ale na vaší nejspíš taky. There were thousands and thousands of people who left Europe and went to settle in the Americas. Tisíce a tisíce lidí opouštěli Evropu a cestovali usadit se v Americe. And they left family behind. A nechali za sebou rodiny. And there were many, many people who they would never see again. A mnoho, mnoho lidí už nikdy v životě neviděli. There was no telephone, there was no email. Nebyly telefony, e-maily. Most of them couldn't write. A mnoho z nich, většina z nich ani neuměla psát. One day about 20 members of my family. A jednoho dne asi 20 členů mojí rodiny. This was about the year 1810. Bylo to kolem roku 1810. They left their home. They went to the United States. Their family now lives in Ohio. Opustili své domovy, přestěhovali se do Spojených států a ta rodina teď žije v Ohio. They left elderly parents, they left brothers and sisters. Nechali tady bratry a sestry, nechali tady své staré rodiče. And I've been thinking about what it must have been like that last day together. A já jsem si tak představoval, jak to asi muselo být ten poslední společný den. The boat was there in the harbor. V přístavu už čekala loď. They could see it. They could see the sailors getting it ready. Viděli tu loď, viděli, jak plachta jde nahoru. Tomorrow we leave forever. Zítra odjíždíme navždy. What would they have done on that day? Co asi dělali tenhle ten den? What would they have said? Co asi říkali tenhle ten den? What messages do you think that they wanted to leave with their family and their friends? Jaké vzkazy, jaké myšlenky chtěli nechat svým přátelům, svým rodinám? You know, I don't think they would have wasted the time. A já myslím, že asi nemrhali časem, neplýtvali časem. I think they would have wanted to say important things to mothers and brothers and friends. Předpokládám, že asi chtěli říct jenom ty důležité věci svým synům, matkám, přátelům. What do you say if you know that the next day you will be parted from all your people? Co by si řekl? Co by si říkal, když bys věděl, že od zítřka budeš oddělený od všech? Well, we're going to find out. We're going to find out. A teď to zkusíme zjistit. I've asked Ivan if he would read from John chapter 15. A požádal jsem Ivana, aby přečetl z Jana z 15. kapitoly. And this is what Jesus says the night before he was taken away and killed. A tohle to řekl Ježíš ten večer předtím, než byl vzat a zabit. And he's got his friends, his disciples with him. A má s sebou své učedníky. These are the last instructions that he gave to his disciples. Tohle to jsou poslední instrukce, které dal svým učedníkům.
Jako otec miloval mě, tak jsem i já miloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce. Tak jako jsem já zachoval přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Toto jsem vám pověděl, aby má radost byla ve vás a vaše radost, aby byla dokonalá. Toto je mé přikázání. Milujte jedni druhé, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo položí život za své přátele. Vy jste moji přátelé, děláte-li to, co vám přikazuji. Nebudu vás už nazývat služebníky, neboť služebník neví, co dělá jeho pán. Vás jsem ale nazval přáteli, neboť jsem vám předal všechno, co jsem slyšel od svého otce. Já jsem si vybral vás, ne vy mě. Ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce, a vaše ovoce, aby zůstalo. Aby vám otec dal, o cokoliv ho poprosíte v mém jménu. Toto vám přikazuji. Milujte jedni druhé. Thank you. These must be some of the most important things that Jesus ever said. A tohle jsou nejspíš jedny z nejdůležitějších věcí, které Ježíš kdy řekl. Let's look at them. Podívejme se na to. The first thing he says is remain in my love. První věc, kterou říká, je zůstávejte v mé lásce. He says, this is Jesus talking, and he says, I have loved you. Tak teď cituji Ježíše a Ježíš říkal, já jsem vás miloval. In the same way that the Father loves me. Stejným způsobem, stejně jako otec miluje mě. Can you imagine that? Dokážete si to představit? How much does Jesus love you? Jak moc vás miluje? He loves you as much as his Father loved him. Ježíš vás miluje tak moc, jako jeho otec miluje jeho. Just think about that. Jenom si to představte. Do you sometimes feel unloved? Připadáte si někdy nemilovaní? Do you sometimes sort of want to go off into a corner and say nobody loves me? Máte někdy chuť si sednout někam do rohu a vňukat, nikdo mě nemá rád? The first most important thing that Jesus said just before he left his disciples was I love you as much as my Father loves me. První z těch důležitých věcí, které Ježíš řekl, než byl oddělen od těch svých učedníků, byla já jsem vás miloval, jako otec miluje mě. What can I say? There is no other love like this. Není žádná podobná láska. God through Jesus loves you more than anyone else has ever been loved. Bůh skrze Ježíše vás miluje víc, než kdokoliv jiný by vás dokázal milovat. I'm tempted to say, do you understand that? A mám chuť se zeptat, rozumíte tomu, chápete to? And you might say, yes. A vy nejspíš byste řekli, jo. But the answer is no. A správná odpověď je ne. I don't think even in heaven we will really be able to grasp what it means that God loves us through Jesus as much as he loved his son. Já myslím, že možná ani v nebi úplně do detailu nepochopíme, jak moc to je, jak moc to znamená, když Ježíš říká, že nás miluje stejně jako Bůh miluje jeho. And he says, carry on with me. A on říká, let's keep going together. Pojďme spolu dál, pokračujte se mnou. I want you to be blessed. Chci, abyste byli požehnaní. I want you to have a relationship with me which will go on throughout your life. Chci, abyste se mnou měli takový vztah, který bude pokračovat celým vaším životem. And it will be a relationship of joy. A bude to vztah radosti. Jesus wants to bless his disciples. Ježíš chce požehnat své učedníky. Oh, just one moment. If you are sitting there thinking, well, these are the 12 disciples hundreds of years ago. A teďko moment, teď možná tady někdo třeba sedí a myslí si, no jo, ale to se týkalo těch 12 jako před stovkami let. And it doesn't apply to me. A na mě se to vlastně vůbec nevztahuje. Nothing has changed. Nic se nezměnilo. Jesus loves his disciples now. Ježíš miluje své učedníky teď. As much as he loved them then. Stejně jako je miloval tehdy. And he says, "You will be my disciples." A on říká, vy budete moji učedníci. If you live the way I want you to. Jestli budete žít tak, jak já to po vás chci. And then he comes to the big one. A pak přijde něco velkého. The really big one. Něco opravdu velkého. Velký and
I víc velký. Diesel, ještě větší. Did you notice it? He said, I want you to love one another just as I have loved you. Postřeli jste to, když se to četlo? On říká, chci, abyste vy milovali jeden druhého tak, jako já miluji vás. He said, this is the new commandment. A on říká, tohle je nové přikázání. Oh, you've had old commandments. Vy už máte ty staré přikázání. You know there is only one God. Víte, že je jenom jeden Bůh. You know you must worship him with your heart, strength, soul, mind, everything. A víte, že ho musíte slavit se svojí myslí, srdcem, se vším. You know you mustn't steal and you mustn't kill and so on. A nesmíte krást, nesmíte zabíjet a tak dále. Now here's a new commandment. A teď je tady nové přikázání. I want you to love one another. Chci, abyste milovali jeden druhého. Now someone might come back and say, ah, but Christianity is all about loving everyone, isn't it? Takže někdo si to tak uzavře a řekne, dobře, tak křesťanství to je o tom, že musíme všechny milovat. God does talk in John chapter 3, he talks about God loving the whole world and wanting everyone to be saved. A v Janově ve 3. kapitole Ježíš zmiňuje to, že Bůh miluje celý svět a chce, aby všichni byli spaseni. But you know, as I read the New Testament, ale když já tak čtu Nový zákon, I find something which may seem rather strange. Tak já jsem tam objevil něco, co může vypadat trošku divné. I only know one reference in the whole of the New Testament. V celém Novém zákoně jsem našel jenom jeden jediný odkaz. Where we are commanded to love everyone. Kdy je nám přikázáno milovat každého. Now of course we should love the people out there. Samozřejmě, že máme milovat venku. That reference, by the way, is 1 Thessalonians chapter 3. To je 1. Tesalonickým 3. kapitola. And I can't see anywhere else where Jesus says you have got to love absolutely everyone. Ale nikde jinde v Bibli už jsem nenašel místo, že by Ježíš říkal, musíte milovat úplně naprosto každého. I know we should. But Jesus gives a particular condition here. Já vím, že bychom měli, ale Ježíš tady dává takovou konkrétní podmínku. He's saying, I want you to love one another. A říká, já chci, abyste milovali jeden druhého. Now it's more than nearly 2 years since I've been here. Už je to skoro 2 roky, co jsem tady byl naposled. And if I do one or two strange things now. A jestli teďko tady udělám jednou nebo dvě takové divné věci. You've probably got another 2 years to forget it. Tak budete mít asi nejspíš další 2 roky na to, abyste mi to zase odpustili, zapomněli. I want you to look around. Chci, abyste se rozhlídli. I want you to look at people. Podívejte se, na lidi okolo sebe. Look around, tak, look at people. Do toho, dívejte se, rozhlížejte se. No, not just the person next to you, the people behind. Nejenom toho, co sedí těsně vedle vás, ale taky za váma. Now, God is saying, he wants you to love those people you've just looked at. A Bůh říká, já chci, abyste milovali ty lidi, na které jste se teď dívali. Because he is speaking to his disciples. Protože mluví ke svým učeníkům. And he, his new commandment, a jeho nové přikázání, is that I've got to love you. Zní, že já vás musím milovat. And you've got to love me. A vy musíte milovat mě. Just like Jesus does. Tak, jako to dělá Ježíš. I feel good about the second part of that. Speciálně ta druhá část se mi velmi líbí. Very good. But this is Jesus' new commandment. Tohle to je Ježíšovo nové přikázání. This was his dying wish. Tohle to bylo jeho přání před smrtí. He was going to die, he was going to leave them. Měl zemřít, chystal se opustit. And he said the most important thing you can do is love one another. A říkal, ta nejdůležitější věc, kterou máte dělat, je milovat jeden druhého. You might say, well, that's a tall order. I can never love like God loves. A vy si možná řeknete, to je takový těžký příkaz. Já prostě nedokážu milovat tak, jako miluje Bůh. Jesus gives us 4 results if we will love one another like that. Ježíš nám dává 4 takové výsledky v případě, že budeme milovat jeden druhého tímhle způsobem. The first thing he says is
This is what I am telling you to do. A první věc je, tohle vám prostě říkám, abyste dělali. Okay. Now we can take a nice guy like Mirek here. Translate it, see. Prosím, česky. A nice guy like Mirek. Někoho takhle sympatického třeba si vezmete jako sem. You know, it's not difficult to love Mirek, is it? Because he's a nice guy. A rozhodně není nic obtížného Mirka milovat, protože je to borec prostě. But you see, I am not a very nice person. Ale já teda nejsem moc jako sympatický člověk. Hey, it might be all right to love him. Možná to jako zvládnete milovat jeho. But I'm not nice at all. Ale já nejsem vůbec sympatiák. Jesus said, I am commanding you. Ale Ježíš říká, já vám rozkazuji, abyste milovali. But I don't like that person. How can I love him? Ale mně se tohle vůbec nelíbí, jak ho můžu milovat. She is horrible to me. I can't love her. Ona je na mě hrozná, tak já prostě ji nemůžu milovat. It may seem a surprising thing to say. A možná vás překvapí, když řeknu, but it must be possible. Určitě to musí být možné. Jesus is not going to tell you to do something that you just cannot do. Ježíš vám nerozkáže, abyste dělali něco, co nedokážete, co není možný. He's not going to tell you to do something ridiculous. On vám nepřikáže něco směšného. And this is his command. Tohle to je jeho příkaz. Therefore we can love one another. Takže to lze milovat jeden druhého. There may be people, there may be other Christians you find difficult. Možná jsou lidé, možná jsou křesťané, kde vám to připadá obtížné. There won't be any here because you are lovely people. Tady určitě se to netýká jako nikoho z tohle sboru, protože vy jste úžasný, ale... But I know one or two Christians in England, of course. Ale já znám asi jednoho nebo dva křesťany v Anglii, daleko odsud. Who are not very nice people. Oni nejsou moc dobří lidé, moc nejsou milí. Jesus commands me to love them. Ale Ježíš mě přikazuje, abych je miloval. I'm going to come back to that in just one moment, because I want to give you three more things that Jesus is saying about this love. A já vám teďka ještě musím říct tři další věci, které Ježíš říká o téhleté lásce. First of all, it promises joy. Za prvé, zaslibuje radost. So what is joy? Co je radost? Is it just sort of skipping around with a silly grin? Je to jenom takové jako poskakování veselý s takovým přitroublým úsměvem? Joy is something very special that comes from God. Radost je něco velmi zvláštního, co specifického, co přichází od Boha. I may be in pain. A možná I may be in pain, I may be suffering. Možná trpíte, možná vás něco strašně bolí. But there's something that Jesus has put in me. Ale existuje něco, co Ježíš do mě vložil. That gives me life. Co mi dává život. And that life is joy. A tenhle život, to je radost. On English television we have a very strange advert. Na anglické televizi běží jedna taková velmi divná reklama. We've got some battery driven rabbits. Jsou tam takový ti králíčci plyšoví na baterky. And they line these rabbits up. A oni dají takhle dořady ty králíčky. And they set them all off. Vždycky jako zapnou. And one of them goes on and on and jeden on. Z nich furt jako funguje a pořád funguje a funguje. Do you have that here? Viděli jste takovou reklamu tady v televizi? There is something that God puts in me, which is his joy. Je Bůh do mě něco vložil a to je jeho radost. And it's a relationship with him. To je vztah s ním. And it's far greater than anything I can have in the world. A to je mnohem větší než cokoliv, co můžu v životě na světě najít. He says that if we love one another, říká, jestli jeden druhého milujeme, we should be fruitful. Měli bychom nést ovoce. What does that mean? A co tohle znamená? It means in my life I become more pleasing to God. To znamená, že můj život se stane větším potěšením pro Boha. It means in my relationship with you, že v mém vztahu s vámi, I become a blessing to you. Se vám já stanu požehnáním. It promises that I shall be able to speak to other people. A zaslibuje, že já bych měl být schopen mluvit s dalšími lidmi and influence them for Jesus. A ovlivnit je směrem k Ježíši. He promises too, a také zaslibuje, that I remain faithful to him, že když já zůstanu věrný jemu, I stay in his love, a zůstanu v jeho lásce, and I really love you people, a když vás opravdu budu milovat,
Then he will answer my prayer. Tak potom odpoví na mé modlitby. He will give me what I ask for. A dá mi to, za co prosím. If I remain in his love, pokud zůstanu v jeho lásce, and I love you, a budu vás milovat. Now I want to check that I've been telling you the truth. Teď si chci ověřit, že jsem vám říkal pravdu. So Ivane, here we go again, please. I want him to read this passage again. Teď chci, aby přečetl znova tu pasáž. Just so you can check that I have been telling you the truth. Abyste si mohli ověřit, že jsem vám nelhal, že jsem vám říkal pravdu. Jako otec miloval mě, tak jsem i já miloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, tak jako jsem já zachoval přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Toto jsem věděl, aby má radost byla ve vás a vaše radost, aby byla dokonalá. Toto je mé přikázání. Milujte jedni druhé, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku, než ten, kdo položí život za své přátele. Vy jste, moji přátelé, děláte-li, co vám přikazuji. Nebudu vás už nazývat služebníky, neboť služebník neví, co dělá jeho pán. Vás jsem ale nazval přáteli, neboť jsem vám předal všechno, co jsem slyšel od svého otce. Já jsem si vybral vás, ne vy mě. Ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce a vaše ovoce, aby zůstalo. Aby vám otec dal, o cokoliv ho poprosíte v mém jménu. Toto vám přikazuji. Milujte jedni druhé. Thank you. Have I given you the truth? Takže říkal jsem vám pravdu? Is what I have been saying, is that what Jesus said? To, co já jsem říkal, je to, co Ježíš říká? One, two, three of us. Okay. Tak tři mi to odkývali. I really believe that these last words of Jesus, which were so important to him, já vážně věřím, že tahle ta poslední slova, která pro Ježíše byla tak důležitá, they're for us. Že jsou pro nás. And therefore really important to us. A jsou velmi důležité pro nás. Let's take this a step further. Tak pojďme o krok dál. I want to have a chat with someone I haven't seen for nearly 2 years. Chci si popovídat s někým, koho jsem skoro 2 roky neviděl. Hank, would you come and join us, please? You can say no. But please don't. No, not really. I want to introduce you to Hank. It's lovely to see you again. I haven't seen her for nearly 2 years. Good, maybe. Fine. I want to ask you something about these people. You know many of them, you could give me the names of most of them, I know. Tak, teď se bude Hanky ptát na vás. Hanko, znáš všechny tady lidi? Nebo možná většinou? Většinou asi, jo. Difficult question, Hanka. Are you ready? Tak, připravená obtížnou otázku. Do you love these people? Miluješ tyhle lidi? Do jisté míry, ano. It's a bit like saying, do you take this man to be your lawful wedded husband? Znělo to skoro tak vážně, jako bereš si tohle z toho muže za svého manžela. We three are standing in front of this congregation. Tak my tady stojíme před tímhle shromážděním. These are our brothers and sisters. Tohle jsou naši bratři a sestry. And we are commanded to love you. A my máme rozkaz vás milovat. You are good people, I like you. Vy jste moc fajn lidi, jste prima. But I think that Mirek and Hanka and I are in agreement. Ale my tři tady určitě souhlasíme. We love you. Že vás milujeme. Are we going to say this? We love you. Okay. One, two, three. We love you. Fine. Okay. Richard, have you got a moment, please? Now, I haven't seen Hanka for nearly 2 years. I haven't seen Richard for about an hour. Tak Hanku jsem skoro 2 roky neviděl, Richarda jsem asi hodinu neviděl. I've known Hanka for, ever so many years. Hanku znám už spoustu let. I've known Richard for an hour. A Richarda znám hodinu. And he is really frightened what I'm going to do with him now. Teď má hrozný strach, co mu provedu. Now, Richard has one thing really against him.
Tak má na sobě jednu takovou věc, která není úplně. I'm sure you'll forgive it. Forgive him. Tak a věřím, že mu to odpustíte, tuhle věc. I know it's difficult. A je to těžké, je to obtížné, opravdu. He comes from part of it, see. Now, even though he comes from Pardubice, a přesto, že je z Pardubic, he was telling me how happy he is in his family. Mi říkal, že v téhle rodině je spokojený, šťastný. I want to ask you a question. Takže já se vás zeptám. And I want you to answer it all together. A chci, abyste to vy všichni teďka odpověděli. I should say 1, 2, 3. Já napočítám, 1, 2, 3. And the question is this. A takže ta otázka zní. Do you love this man? Milujete tohohle člověka? Okay, ready? 1, 2, 3. Richard, it is wonderful. 5 people here love this man. Tak super, 5 lidí tě tady má rád. Okay, I'm being foolish. Tak já vím, že to trošku zlehčuju. But the point about all of this is we are commanded by Jesus to love one another. To, proč jsem to tady všechno tohleto dělal, je, že chci zdůraznit, že my máme rozkaz od Ježíše milovat jeden druhého. It's not whether you're young or old. A nejde o to, jestli jste mladý nebo starý. It's not whether you are beautiful or ugly. A je jedno, jestli jste krásný nebo ošklivý. It's not whether you are a sweet, gentle, kind person. A nezáleží na tom, jestli jste taková nádherná, milá, vlídná, laskavá osoba. Jako Mirku. It's not whether you are a bad-tempered, irritable person who completely often has to apologize to God for losing his temper. A nejde ani o to, jestli jste takový rychle naštvatelný cholerik, který vždycky vyboukne a pak se často musí Bohu omlouvat za to, že mu rupli nervy. It's not what you're like, it's what Jesus commanded. Nejde o to, jací jste, jde o to, co Ježíš rozkázal. But how can I do that? Ale jak se dá udělat? Well, it's to do with what you do, rather than what you feel. No, záleží to na tom, co děláte, víc než na tom, co cítíte. In Matthew chapter 25, v Matoušovi 25, Jesus told a story. Ježíš vypráví takový příběh. He at the end of time, he gathers all the people together. Na konci času shromáždí všechny lidi k sobě. Now, would you like to be sheep or would you like to be goats? Chtěli byste radši být ovce anebo radši kozy? Ovce, yeah. I think that's right because there are more goats than sheep. Já myslím, že je v pořádku, protože kozy je víc než ovcí. And he says that he divides people into two. A on říká, že rozdělí lidi na dvě části. And he is not very pleased with the goats. A z těch koz on nemá moc radost. So I'm sorry, but I'm not talking to you anymore. Takže s váma už se teďka nebudu bavit. But he speaks to sheep. Ale mluví k ovcím. And he says, I want you to come and live with me. A říká, já chci, abyste přišli a žili se mnou. You are the people who visited me when I was in prison. Vy jste ti, kteří jste mě navštívili, když jsem byl ve vězení. You gave me food when I was hungry. A dali jste mi jídlo, když jsem měl hlad. When I was ill, you healed me. You gave me help. Když jsem byl nemocný. When I had no clothes, you gave me clothes. Tak jste mě ošetřili, když jsem neměl oblečení, dali jste mi šaty. When I was thirsty, you were kind to me. You showed me mercy. Když jsem měl žízeň, postarali jste se o mě, prokázali jste mi slitování. You people can come back as well because we still do love you. No, dobře, tak vy už zase vraťte, my vás stejně máme rádi. Pořád vás milujeme. How does Jesus judge this loving? How does he describe the way in which we love one another? Jakým způsobem Ježíš posuzuje to, jak se milujeme? Well, it's how we treat one another. Podle toho, jak se k sobě chováme. I really loved something that Hanka said. Mně se hrozně líbilo něco, co Hanka řekla. When I said you could name most of these people here. Já jsem říkal, ty určitě dokážeš jako mi říct jména většiny z těch lidí. She said yes, most of them. A ona řekla, ano, většiny z nich. She knows you. Ona vás zná. She knows you by name. Zná vaše jména. She talks to you. Povídá si s vámi. She probably prays for you. A možná pravděpodobně se vás modlí. Not everyone every night, maybe. Ne, asi za každého, každý večer.
But she has a relationship with you. Ale má k vám nějaký vztah. Surely this is what Jesus is saying when he says we should love one another. A tohle to určitě Ježíš myslel, když říkal, že máme jeden druhého milovat. And then there's something else. A pak je ještě něco jiného? It's the word forgiveness. To je to slovo odpuštění. Jesus, you remember, taught his disciples a prayer. Ježíš vyučoval své učeníky modlitbě. Our Father in heaven. Otče náš, jenž jsi na nebesích. And one bit of it says this. A jeden kousek téhleté modlitby říká: Jesus, Lord God, I have committed sins. Ježíši, Pane Bože, já jsem zřešil. Please forgive me the wrong things I've done. Prosím tě, odpust mi ty špatné věci, které jsem udělal. Just like zrovna tak, the people who have hurt me. Jako já odpouštím těm lidem, kteří mě zranili. I want to confess something to you. This is not silly, this is true. Teď já vám chci něco přiznat a nebude to legrace, je to pravda. I find in my life I can be very judgmental. Já jsem zjistil, že dokážu být velmi takový soudce, takový jako. Now my wife may be sitting there looking shocked, but she knows I can be judgmental. Moje žena teďka může se tvářit jako že je šokovaná, ale ona to ví dobře, že. And I can see a situation, I can see perhaps someone who's done something wrong. Že dokážu soudit, tak jako často soudím situace lidi, vidím nějakou situaci někoho, kdo něco udělal špatně. And in my mind I think he's not much good, is he? A já si hned jako tak jako v hlavě pomyslím, no ten člověk jako za moc nestojí, že jo. In one of the churches we're responsible for in England. A jeden ten sbor v Anglii, o který se tak staráme. There was a very nasty situation. Byla tam jedna hrozně ošklivá. I don't know, 8-10 years ago. Ošklivá situace asi před 8 nebo 10 lety. One of the men there left his wife and went off with one of the women also in the church. A jeden muž z toho sboru opustil svoji manželku a odešel za jinou ženou, která ale taky byla z toho sboru. It was a horrible mess. Bylo to fakt hrozný. But it didn't last long. Ale dlouho to netrvalo. She left the church and just went away. Ona odešla ze sboru prostě někam. Zbyla. He eventually came back, asked for forgiveness and is now very much part of the church. On se potom vrátil, požádal o odpuštění a dneska je důležitou součástí sboru. I find it very hard when I'm speaking to him not to think about the things which have happened. A já i po těch letech, dneska když s ním mluvím, tak pořád je pro mě obtížné se v myšlenkách nevracet k těm věcem, které on provedl. I've got to work on that area of forgiveness. A já vím, že já musím pracovat na na odpuštění tady v té oblasti. And I find that difficult. A mně to připadá obtížné. So if you want to pray for me. Takže jestli se za mě někdy modlíte, pray that God will give me strength when I see something I don't like. Tak proste Boha, ať mi dá sílu ve chvíli, kdy vidím něco, co se mi vůbec nelíbí. On the other hand, yesterday I heard a wonderful testimony. Na druhou stranu včera jsem slyšel nádherné svědectví. A brother was speaking to me. Bratr ke mně mluvil. And he told me of a situation that went wrong, badly wrong, 17 years ago. A vyprávěl mi o něčem, co se strašně pokazilo před 17 lety. And there was he was badly treated. Někdo se k němu hrozně špatně choval. And very recently the man who treated him badly. A teď nedávno ten člověk, který se k němu tak špatně choval tehdy, another Christian brother, jiný křesťan, taky to byl, came back and asked for forgiveness. Tak za ním přišel a poprosil o odpuštění. That is wonderful. To je nádhera. That is great. To je nádhera. You know, sometimes I need to look at my own life. Já někdy se potřebuji taky podívat na svůj vlastní život. And look for places where I have made it difficult for other Christians to love me. A vzpomínám na věci, na situace, kdy jsem těm ostatním velmi neusnadňoval to, aby mě měli rádi, že to pro ně bylo těžké mít mě rád. Forgiveness. Odpuštění. Again, I want you to imagine this, don't actually do it. Tak teď si představte, but in your mind look around the fellowship again. In your mind. Jenom tak v hlavě, nemusíte to dělat, ale v hlavě se tak jako rozlídněte tady po shromáždění. I don't know if there's anyone here like me who you might find difficult. Nevím, jestli je tady někdo, u koho vám připadá obtížné. I don't know if there is anyone who can be very impatient. Obtížného milovat. Jestli je tady někdo, kdo je hodně netrpělivý, třeba. Or can be very selfish. A nebo je hrozně sobecký. And you sometimes think he isn't loving me like Jesus said he should.
A vy tak si někdy myslíte, tenhle člověk, ten mě určitě nemá tak rád, jak Ježíš po něm chce, aby mě miloval. In that same reading, a v té stejné pasáži, it said that God chose the people he put around you. Tam je napsáno, že Bůh vybral ty lidi, které dal okolo vás. He chose you to be Christians in the same fellowship. On si vybral vás, abyste byli vy tady konkrétně pohromadě ve stejném shromáždění, ve stejném sboru. And I want to tell you that is good. A já vám říkám, to je dobrý. It is good the people that God has put here alongside you. Je to dobrý, že Bůh vybral tyhle ty lidi okolo vás. Because God's plans are always good. Protože Boží plány jsou vždycky dobré. And so if you find it just a little bit difficult, takže když vám to někdy připadá opravdu těžké, to get very close to a certain brother or sister, se s někým zblížit, you need to start saying to God, thank you for putting me next to him or to her. A začněte tím, že Bohu řeknete, no děkuju, že nás dva si posadil blízko sebe. God has arranged this because he knows best. Bůh tohleto zorganizoval, protože on tomu rozumí nejvíc. I'm coming to an end and I think it's time I hit the clock. Tak teď už je na čase, abych schoval ty hodiny. Ale blížíme se ke konci. Why do you think that God wants us to be so strongly in love with each other? Proč si myslíte, že Bůh chce, abychom se navzájem tak moc milovali? Well, first of all, it's what Jesus wanted. Za prvé, protože to chtěl Ježíš. It was what he laid on us so heavily the last day he was with us. Je to, co Ježíš tak důrazně říkal ten poslední den, kdy byl s námi. If you love one another, jestli milujete jeden druhého, you will build each other up. A vybudujete jeden druhého. If I have a relationship with you, which is a relationship of encouragement and friendship. Pokud já k vám budu mít takový vztah, který bude vztahem povzbuzování a vztahem přátelství, you will build me up. Tak vy mě vybudujete. Other people will see the way in which we live. A jiní lidé uvidí způsob, jakým my tady žijeme. Other people will see the way in which I treat you. Jiní lidé uvidí, jakým způsobem já se k vám chovám. Could give you an example, the dear brother in England who paid for us to go on holiday. Já vám můžu dát příklad nějaký, třeba ten zácný bratr, který to byl ten, který za nás zaplatil tu dovolenou na té Malorce. Anyone else who wants to copy his example, you're very welcome. Jestli někdo třeba chcete tenhle ten příklad následovat, tak budete jako velmi vítáno. Our loving each other will build up the church. To, že se milujeme navzájem, vybuduje církev. Because people will see how the people of God live. Protože lidé uvidí Boží lid. Jak funguje? Well, apart from one thing, Ivane, I've really finished. A s výjimkou jediné věci už jsem v podstatě skončil. That reading that we've had now three times. A ta pasáž, kterou teď po třetí uslyšíme, is Jesus' commandment to us. To je Ježíšův rozkaz nám. He really wanted us to obey it. On opravdu stálo to, abychom my tohle z toho dodrželi. It was pretty well his last message. Now listen to it again. To byla skutečně jeho poslední vzkaz nám. Now listen again. Tak poslouchejte znovu. Listen again to the things that it says that I've tried to explain to you. A znovu poslouchejte ty věci, které jsou tam napsané a to, co já jsem se vám snažil vysvětlit. And just try to let the words sink into you. A zkuste dovolit, aby ty vaše slova se ponořily do vás. And then when Ivan has read it for the third time. A až to Ivan po třetí dočte, I'm going to ask us all to make a response. Tak nás všechny, vás všechny vyzvu k nějaké reakci. Hotové? Okay. Jako otec miloval mě, tak jsem i já miloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, tak jako jsem já zachoval přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Toto jsem vám pověděl, aby má radost byla ve vás a vaše radost, aby byla dokonalá. Toto je mé přikázání, milujte jedni druhé, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo položí život za své přátele. Vy jste, moji přátelé, děláte-li, co vám přikazuji.
Nebudu vás už nazývat služebníky, neboť služebník neví, co dělá jeho pán. Vás jsem ale nazval přáteli, neboť jsem vám předal všechno, co jsem slyšel od svého otce. Já jsem si vybral vás, ne vy mě. Ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce, a vaše ovoce, aby zůstalo. Aby vám otec dal, o cokoliv ho poprosíte v mém jménu. Toto vám přikazuji. Milujte jedni druhé. Tak jak to přemýšlím nad těmi slovy? Pustme je do svých srdcí. Ve tvém domě mnohem víc, jde ve tvých nádvoří těm víc.
Yeah.